určitě už to znáš, lidi sem s tím určitě chodí vás takhle rušit. A můžeme přesto vést komunikaci. Pokud ano, zkus to co nejvíc rozpípat. Zkus do toho vložit energii nebo přijít přímo přede mě. Krásný. Já jsem to potřeba přindat teď, já ne, jestli se to nedělá. Jo no. Můžeš vypnout? No moc mě nevidíš. Jedeme tady s partou. Tady je náš duchovník, tamhle je Verunka a tady je Petr LG, který se schovává. Ahoj. Ahoj. Jsme na cestě čet a popravdě nevím, kolik odhadnout, tak půl hodinky, možná plus minus. Klopíku! Co to nechceš, velíku? Je to otevřený, ne? To je ty. A to vždycky zavírám. Takže nacházíme se na námi známém bohnickém hřbitově. Tady ta brána sloužila pro odchod duší, aby šli přes tady ten kříž, co tady je. Proto je tady. Takhle teď ji neuvidíte. Na druhém konci. Tady ta brána. Ten kříž není a ta brána je furt zavřená, neotvírá se prostě, takže tady přes tu chodí duše. A my nebudeme chodit přes tady tu bránu, která je určená jakoby duším, ale budeme chodit tady. Moje branko. Jinak můžeme tady kohokoliv potkat, takže si dávejte pozor na cokoliv divného. To nový baterky. Asi teda režim letadlo, ne? Nebo? Jo, to si hoďte asi. A vy máte za úkol sledovat všechno pečlivě a kdyby náhodou něco tam bylo, tak tam napište, Peťa to drží, Peťa bude chtět určitě. Čet, kolikátý mám mít, abyste viděli dobře ten stream? Mám mít první, za terkou, nebo jak? Asi za mnou jdi. A ty ti za před Kajou, drž se před Kajou, nechoď za něj. Tak já budu chodit za terkou a budu Ne, choď furt ze před ním. Maximálně vedle. Tady mlha. Kurňa, ty větve tady. Tady všude větve. Chcete vidět, jak je to epický? Ne. To je padlá větev. Jo. Tamhle si to je... To jsou větve. Vidíte to takhle dobře? Čo, to je docela epický, když se podíváte. No. Jste se zbláznili, víte, jak to To máš svítí? za baterku, pane Taká trochu taktická stála pár tisíc. Ale svítí hodně. Bože. Asi 3000 lumenů. Hele, kolik stála ta baterka? Asi 3,5. Takhle chroust, to jsem málem sežral, au. Čum, to je on. Hej, leď do... Jau. Pardon, omlouvám se na tom streamu, ale ten chroust nebyl dobrý v té puse. Takhle, narazilo mi to do krku a do pusy a fakt mi teď pálí krk a nevím proč. Co máte za iPhony? 12 Pro Max. Tak občas ho vem do ruky a choď a svíť baterkou a natáčej všechno. Prostě jenom choď a nic nezaměřuj, prostě natáčej kolem sebe, jo? Tak, tady. Takže tady ten hrobeček by se nemělo vyslovovat její jméno. Jsou tomu určitý důvody, každopádně tady ta paní zemřela zde v Bohnicích, byla nemocná a myslím si, že si říkal, že tady jsou pohřbeny i její dětičky, což je hrozně smutný. Takže jediný tady ten hrobeček, u něj vždycky hoří svíčka a když si k němu šáhnete, tak by tam měla být větší zima a měla by tady řídit, měla by tady být nejvíc jako energie. Takže já to zkusím. Z nich jenom zimu úplně necítím, ale zkusíme tady komunikaci. Tak pojďte klidně blíž, nějak se rozestupte a někdo hlídejte záda. To je na tobě. Já nás nejdřív představím a pak se budu ptát, s kým chce komunikovat a tak, jo? Tak jo, tak ahoj všem, všechny tady zdravíme, přicházíme v naprostém míru, nechceme nikomu ubližovat. Pardon, letí na mě ucha. Přicházíme tady, jak říkám, v klidu, v poklidu, v míru, nechceme vám nějak ublížit, nechceme, abyste se nás báli, víme, že tady za váma chodí různí lidé a dělají tady kraviny, ale to my vůbec nechceme. My bychom vás tady nechtěli rušit moc dlouho a
chtěli jsme s váma navázat nějakou komunikaci, pokud samozřejmě nebudete chtít, tak to plně budeme respektovat. Pokud ale chtít budete, můžete přistoupit tady k tomu přístroji. Ještě než začneme, tak bych se vám ráda představila, já jsem Terka, tady je Verča, tady je Petra Ahoj. a tady je Kája. Mám tady teprve teď teda první přístroj, tady mám, když k němu přijdeš a takhle k němu dáš ruku nebo si k němu stoupneš, tak se takhle hezky rozbliká. Může to blikat do různých barev, takže záleží, jak moc u toho blízko třeba budeš. Určitě už to znáš, lidi sem s tím určitě chodí vás takhle rušit. A můžeme přesto vést komunikaci. Budeme dál, budeme kakat pryskusy. My se přesuneme a zkusíme jiné místo. Jo, tak jsem si přesně myslel. Bych ještě blíž. Dá to. Co to je? Ahoj. Ahoj, zdraví, na Véči asi možná. Zdravíme tě, jsme rádi, že jsi se takhle s náma rozkomunikoval. Můžeme to položit na zem a chvíli se promluvit? Tak jo, tak já to položím na zem a stoupíme si takhle do kolečka a budeme s tebou mluvit, ano? Co to bylo? Ne. Jsem slyšela šepot. Vy jste někdo šeptal? Zasvěť tam tu velkou tam. Tím velkým světlem. Jo no, zasvít tam. Tak jinak. Jsi tady ještě s námi? Můžeš nám to ještě probliknout, prosím? Ale já jsem si, že nás hodně matou ty kapky, jo. Ahoj, jsi tady vedle mě, ale svítí nám to do fialový. Co to Můžeš znamená? to vypnout na chviličku, prosím? Děkuju. Jsi žena? Pokud ano, pípneš? Dobře, zkusíme, jestli ještě seš tady. Pokud jsi muž, pípneš mi na to. Chce se takhle. Akorát. Kamera mám vždycky přežije, tak dík. Tak to funguje přesně a ne prostě podle... Co je to položíme? Jo, teď budeme procházet kolem vrahu, takže se vší úctou, jo? Já ne. Tak já všechno dělám se vší úctou. Je to vážně, jo? Tam musíš procházet takhle mezi hrobama. Ahoj, Co to jsme za zdravíme. kraje? Víme o vás, že jste tady s námi a jsme rádi, že se snažíte komunikovat. Jo. Jestli je tady někdo poblíž nás, mohli byste udělat nějaký zvuk? Prosím. Oh shit. Přímo nade mnou něco prasklo. Děkujeme. Ahoj, určitě jste nás tady už slyšeli, jak jsme komunikovali vzadu. Věřím, že vy moc dobře víte, kde se tady pohybujeme a jaký máme úmysly a tak dále. Samozřejmě máme vůbec žádný špatný. Jenom my jsme chtěli tady ukázat našim novým členům, že opravdu jste skuteční a chtěli bychom, abyste k nám přišli a prosím. Ale já věřím, že vy to určitě víte, protože se chodí furt někdo, jak říkám, vás s tím prudit. Jsi člověk? Uvízl jsi tady? Nebo uvízla? Dáme si ano jednou a dvakrát ne. Ale Zvládne mi to to? zní jako jasný ano. Zvládne to? Můžeme ti nějak pomoct? Pokud ano, zkus to co nejvíc rozpívat. Dokážeš to ještě víc, aby jsme věděli, že chceš pomoct? Zkus do toho vložit energii nebo přijít přímo přede mě. Krásný. My jsme potřeba přidat teď, já ne, jestli to nedělá. Jo no. Můžeš vypnout? Takhle jste moc Ne, to je šikovný, můra. kdokoliv to udělal.
Dokážete tady ochladit nebo oteplit, aby se nám Vidíš to? Hej, cítit. Děkujeme. Děkujeme. Krásný. Dokáže... No tak, ale to je masakr jako. Ale to cítit jako prostě. Teď mám úplně Tak to jste fakt hustý, to vám moc Čím jde, dál jste tím moc silnější. šikovný. Děkujeme, poděkujte. Děkujem. A Děkuju. jsi dospělý? Jsi dospělý člověk? Ne. Takže jsi dítě? Stojíš u mě, že jo? Mám se tě bát? Mám pocit, že je přímo tady. Můžeš to vypnout na chvilku? Budeme se zase ptát. Děkuju. Tak ještě jednou. Zkus to vypnout. Ono to baví, že jo? Zkus to vypnout, budeme se ještě ptát. Tak nepište mi takový zprávy, protože já už bych tady normálně nebyl. No fakt se ochlidil. Jsi holčička. Jestli ano, tak to zase rozbitý Cítíš to? různýma barvami. Jo. To je ten chod? Zebou mě To nožičky. na tom streamu, Peťo? Jo, to pípání jo, teď jsem se jenom Super. otočil, abych nahrál okolo. Takže jsi holka? Jsi holčička? Jo, byli to klika, že jo? Jo. Jsi děvčátko? Nebo jste tady, je vás tady víc? Jsem pochopila, ano, vás je tady víc. Takže je tady jak chlapeček, tak holčička. Je tak? Mhm. Krásný, děkujem. Tam mohla kolem nás najednou? Jo. Super. Teď se máme rozloučit a jít. Do řek. Ty tady jsou. Tak čatu tady. Pokud máme... Nechceš to? Jde před zemi. Podle mě si tě pokud se dotýkáš Verunky, ruky, můžeš zapípat? Takhle, já bych vám to rád nahrál, ale tím, že terka ale má to zaplý světlo, tak tam nic neuvidíte. Cítit hrozně. No, a ten daleko je. No, mě se neboj. Jo. Chceš si pojídat s holkama? Dobrý chat. Já se Máme... zkusím posunout. Tak. A zkusíš mi podat ručičku? Až se chytneš, tak zkus nám zapípat. Aha. Tak? Jo, to Děkuju. Jsi rád, že jsme za tebou přišli? Je čas to ukončit. Je. Děkujeme ale moc krát. Děkujeme moc krát, jste úplně úžasný, takovou komunikaci jsme dlouho nezažili a jen tak ji nikdo nedokáže. Já bych vás poprosila, abyste zkusili najít nějaké světýlko a odejít do něj. Děkuji za tu ručičku. Jste úplně úžasný. Doufáme, že se moc netrápíte. Jste v pořádku? Já si tě ještě Chcete si ještě povídat? Ještě chvíli? Terko, Už to ukončíme. co znamená ta červená a zelená, prosím tě? Můžeš jim to říct? Tak my půjdeme, ano? Já jim to řeknu. Tak zatím ahoj, ještě u brány se když tak rozloučíme úplně, ano? Melodie. Taky Betty. Mhm. To je jak hasiči nebo Jo. záchranka. Jako by Tu, ty, tu, ty. Máš rád hračky? Jako by si hráli. Zase jiné. To někdy nedělám. Děkujeme. Tady melodie je vždycky blbá. A tomu jednomu Michaelovi, když začal melodie, tak jsem to potom ukazoval vždycky a pokazal jsem mu ten. Fakt, jo. Jdeme. Jak mámu začal v jednom baráku hrát melodie, tak on už ho prostě Taky nejdu. že furt to hrála Ten melodie. přístroj? Jo. Ten, co mám? Ne, on měl trošku jiný, ale taky to jako dělal takhle ty zvuky. Ale ty zažil jsi komunikaci krásnou. Pojďte, co na to říkáš? Jo, pěkný. On byl úplně cítit, když tam dáš tu Čet, rodu, buší tak mi to srdce jako svině, ale nevím proč. Celou dobu jsem stál. Konečně nějaký uklízí jedno. Oh. Jo. O, to Ty jsem oči? viděl taky. Viděli jste ty oči? Teď jsem nekoukal na stream a viděl jsem taky. Ale jenom, že já to natáčím, takže možná Hele, to tam... hele. Ty vole, to běží. Ono to běží. Běží no, tak ať běží. Tak pojď.
Už to zmizelo. Ne, je to tam furt. Ty oči zmizely. Ty zmizely, ale stojí to tam furt. Hej, viděli jste to? Jdem tam? No, tam nejdu. Jo, tamhle to vpravo. No je, no. A zase, hele, teď to běží. A prase by tady tudy neprolezlo. Hej, já už nikam nejdu. Už tady běhám. Jak dlouho? Tak jo, tak vám teda děkujeme, že jste nás teda nechali projít. Takhle v klidu, moc nás mrzí, že tady ten hřbitov je tak moc známý, že tam chodí takovýhle lidi. A musí vás tady, ale věřím, že vy se s nima dokážete vypořádat. Mohli jste jim třeba zkusit schodit ten dron, aby se náhodou třeba zbyl ve velký vešce. To vám dovolím. No, ne, přející. Děkujeme za znamení, hodně štěstí. Jo, pořád. Krásně nechoďte s námi, děkujeme. Ahoj. Ahoj. S námi. Ahoj.